Dobrý den všem, já vás zdravím z Nazaretu, z Centra pro dospělé lidi s postižením. Nazaret poskytuje sociální služby a taky chráněné dílny, které se zaměřují hlavně na keramiku. Nazaret je v Borovanech, nedaleko Českých Budějovic, a já jsem vlastně skoro zdejší, já jsem takovej nedaleko Borovanák. To jsem já. Tak se pojďte podívat, co oni tady všechno vyrábějí. Tak tohle je třeba Vašek. Vašku, ahoj. Ahoj. Ty už tady v Nazaretu pracuješ hodně dlouho, viď? 15 let. Jak dlouho? Řekni to tady. Jak dlouho? 15 let. Tyjo, 15 roků, tak to už jsou takový kulatiny malý. Přesně tak. Ale víš co, to jsou velký kulatiny. První velký kulatiny jsou 20, ne 10, protože 10 jsou ještě nedospělí, ale 20 to jsou první dospělý kulatiny. A Nazaret letos slaví 20. narozeniny a všechny... No, vás zveme. Výborně, všechny vás zveme na ty narozky. A co tam bude? Tam bude... Bude tam hostění, kapela s jménem Beatles, tombola, tanečky a kafe, čaj, všechno možný, co tam budete chtít. Takže si zapište 15. června v Borovanech a kromě bujarý oslavy a bohatého programu budete moci i nahlídnout do světa lidí s handicapem a zahrát si třeba s nima boču. To je úplně skvělá hra. Program začíná ve 3 hodiny odpoledne, tady v areálu Nazaretu, v přilehlém zámeckém parku ve Stodole, všechno tady kolem. A co uvidíte, to za mě řekl už Vašek, ale to jsem měl říct já. Koncerty, živý vystoupení, divadla, jízda na koni, můžete si vyzkoušet keramiku, zahrát si boču, ale hlavně večer to zakončit koncertem pravých Beatlesáků. Přijede Beatles. Takže 15. června v 15 hodin v Borovanech. Těšíme se na vás!